Tak pánové, hodně štěstí. Jakub Šindel za sebou má pestrou hráčskou kariéru. Zahrál si za reprezentaci, ale taky v Rusku, Švýcarsku nebo ve Finsku. Při posledním angažmá ve Francii ale utrpěl nepříjemné zranění, které jeho kariéru předčasně ukončilo. U hokeje chtěl zůstat, přemýšlel o trénování, nakonec zůstal v trochu jiné roli. Hokejku vyměnil za píšťalku. Nově se na českých stadionech prohání v rozhodcovském dresu. Jak se k němu tedy dostal? Poprvé to bylo, když mi Láďa Šindler zavolal a vlastně mi představil nějakou takovou nabídku nebo takovou úvahu. Dal mi takového toho broučka do hlavy a de facto trvalo to nějaký měsíc a nakonec jsem to odsouhlasil a šel jsem do toho. Veselo! My, co jsme vlastně součástí akademie rozhodčích, tak to máme malinko urychlený a těch seminářů máme víc. Každopádně člověk musí mít nějakou licenci, začíná to třetí, druhou a pak první. Já mám momentálně tu druhou a vlastně to, co dneska tady pískám, to je vlastně maximum, co s tady tou licenci můžu, protože ta první už je regulovaná v Českém svazu mezinárodního hokeje a vlastně je to celostátní soutěž a na to musí mít všichni tu první licenci. Takže začátky jsou pro mě byly srandovní, že jo, bylo to takový nezvyk, člověk hledá hokejku a takovýhle věci, ale musím říct, že o mě bylo fakt parádně postaráno a ty začátky mi hodně usnadnily a ten přechod, si myslím, že z toho hokejisty na to rozhodčího relativně rychle proběh. Jakuba Šindela pískání baví. Samozřejmě se musel s novou rolí zžít. Bohatá hráčská kariéra mu ale výrazně pomohla. Samozřejmě, když ty hráči ví, kdo jsem, tak se stává to utkání jednodušší a vlastně čím jde člověk vejš, tak ty hráči to ví, protože už je častěji, takže si spískám. Je to ulehčující, ovšem i zavazující, protože každý od vás očekává, že najednou prostě ten hokej půjde sám, najednou prostě nebude dělat nikdo chyby, že jo? Ale já ty chyby budu dělat stejně jako ty ostatní, jo? Doufám, že teda míň někdy v některých případech, ale prostě je to tak, jsme jenom lidi a ty chyby jsou a tím jenom, že jsem hrál hokej, tak to nezměním, tak to musím mít ještě perfektní rozhodčí, aby těch chyb bylo co nejméně. Jak náročné jsou začátky v pruhovaném dresu? Je to těžký na psychiku v tomhle tom, že většinou jsem ten špatný, protože vždycky se hledá hlavně chyba u nás, ale s tím se člověk musí naučit žít. A pro mě je to taková výzva a jsem prostě rád, že jsem u toho hokeje mohl zůstat, i když tady tý asi dřív těžko představitelný pozice. 19, 12, 27. Děkuju, kolego. Máme 19-27, jo? 19-27. Cesta k tomu stát celkovým rozhodčím v podstatě není vůbec dlouhá. Na začátku v rámci naší náborové kampaně v podstatě stačí kliknout na odkaz Staň se rozhodčím a všechny dostupné informace budou k dispozici. Rozhodčí jako takový, tak v dnešní době musí splnit to, aby měl platnou licenci, kterou získá tím, že v rámci krajské komise rozhodčích absolvuje školení třetí třídy. Arbitrů u nás rozhodně není přebytek. Cesta do pruhovaného dresu má samozřejmě několik variant. V současné době se zaměřujeme především na kluky, kteří končí v juniorských soutěžích s hokejem, hledají další uplatnění ve sportu a my jim nabízíme jednoznačně úplně super cestu pro to, aby mohli u hokeje zůstat a byli součástí dění. To znamená pro nás uchazeči, kteří končí v extralize juniorů, tak to jsou přesně ti, nebo v lize juniorů, tak to jsou ti, na které cílíme. Na druhém pólu potom samozřejmě jsou hráči, kteří končí přímo z vrcholových soutěží. V současné době máme dva takové uchazeče v akademii přímo rozhodčí, což projekt akademie je vrcholový výukový program pro rozhodčí pod Českým svazem ledního hokeje. A to je úplně jiný příběh a je to samozřejmě velký benefit pro ty bývalé hráče. Pokud se bývalý výborný hráč chce stát rozhodčím, je to asi ta nejlepší varianta. Já jsem celkem jako hráč měl dobrý přehled a myslím si, že ten přehled na tom ledě je hrozná výhoda pro mě. Jo, že prostě ta automatika a to, kde jsou hráči a jak jsou hráči a jak se ty hráči chtějí chovat, tak to myslím, že je strašná výhoda oproti prostě těm klukům, kteří to nikdy nehráli vrcholově. Jakub Šindel se neustále vzdělává. Pískat začínal u mládeže, teď ho můžeme vidět na seniorských zápasech nižších soutěží. Ambice má ty nejvyšší. Doufám, že mě to prostě bude takhle naplňovat, takhle bavit a
A jestli to půjde tou správnou cestou, tak samozřejmě budu rád, když se někde na nějaký mezinárodní scéně jinou objevím, ale to je strašně daleko, ještě se mám co učit. Svaz s výchovou rozhodčích samozřejmě pomáhá. Dobrý arbitr je totiž jeden ze základních stavebních kamenů celého hokejového dění. Je to jednoznačně nejlepší možnost zůstat v tom hokejovém dění a mnohdy svým způsobem se dostanou i do vyšších pater, než kam by je mohla zavést jejich hokejová kariéra. Je to v současné době jsou opravdu vytvořeny podmínky pro rozhodčí, co se týká materiálního i toho metodického zabezpečení, které nikdy v historii nebyly. Pět gól. Členové ty akademie mají výhodu, že dostanou ten základ, co se týká, to je helma, dres, kalhoty. Brusel jsem měl svoje a takový ty doplňky jsem dokoupil a první píšovku, co jsem měl, tak jsem koupil v automatu, někde nějaká tam byla, takže to jsem si, nemyslel jsem si, že to taková věda, nebo ona to ani věda není, ale samozřejmě jsou tam různé vychytávky a různé decibely a různě to prostě píská a člověk nemusí tak moc do toho fouknout, aby slyšel celá hala, no, takže teď už trošku příště už budu zkušenější a tu z toho automatu nechám. Jakub Šindel tedy zůstává u hry, která ho baví. Říká, že příprava na zápas v roli rozhodčího se od té hráčské kariéry skoro nemění. Tak já to trošku zachovávám stejný, takže jezdím včas na ty zápasy mnohem předem, než bych měl. Protáhnu se, prostě připravím si tu výstroj, doma to samý, prostě takový ten nějaký rituál z toho hokeje tam je a myslím si, že to je dobře, protože pak člověk má čas si pořádně zahřát a i si trošku tu hlavu dát dokupy, aby byl soustředěný po celý zápas.